Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Milí lvi, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho tarotskopu. Já si tady míchám kartičky a uvidíme, co vám budou chtít vyjevit k tomu nadcházejícímu roku. Pokud se vám mé karty líbí, ať už jsou to Anděle Hvězdného Avalonu, Tarot Pana Rohlíčka, nebo karty Jak nahoře dole a Hvězdné poselství, tak jsou dostání na The Game Crafter, odkaz je v popisku videa. Tak. Spodní karta a devítka mečů, která nám ukazuje na to, že ten celý rok budete hodně organizovat svůj čas, abyste se aspoň trošičku vyspali, odpočali si. No, ona mi chodí říct, že vlastně vás to k tomu bude nutit, tlačit. Že když to neuděláte, tak se z toho vlastně zblázníte, že nebudete moc spát, že se budete koulet v posteli, co jste všechno nezvládli, co jste všechno nedokázali, že vám utíkají termíny a podobně. Královna mincí vlastně dává takový dobrý recept. On je to váš vstupní bod. Takže i když jste dosáhli nějakého, řekněme, levelu, tak je potřeba dál věnovat pozornost všem věcím, nenechat nic na poslední chvíli, pěkně o ty věci pečovat, rozmnožovat. A mně vždycky ta devítka mečů říká jednu věc. Člověk by si měl zamyslet nad tím, kolik aktivit má a jak dobře nebo málo umí organizovat svůj čas. Pokud mám dlouhodobě pocit, že mi chybí radost, že nemám čas na koníčky, tak musím ten svůj plán poskládat tak, abych tam ty koníčky zařadil. A pokud těch aktivit mám přehršle, tak potřebuji zapracovat cykly do svého diáře. Že některé věci můžu dělat jenom jednou týdně, některé věci můžu dělat jednou za 14 dní a tak jako si to rozplánovat. Třeba to máte ještě nabitější, třeba budete mít měsíční cyklus, jednou za měsíc půjdu na tenis, nebo jednou za měsíc půjdu na golf, nebo jednou za měsíc budu háčkovat, nebo jakákoliv aktivita, na kterou chcete mít čas, tak pro ní budete muset ten čas vyčlenit. Ještě mi chodí, že workoholici budou mít hodně problém. Že vás ten rok bude nutit k tomu, pardon, abyste dodržovali pracovní dobu. Že si vlastně nepřilepšíte tím, že budete přetahovat pracovní dobu. Že to zase bude odrážet nějakou neschopnost zorganizovat si práci. Což se vám pak zase nějak vymstí. To je červená nit vašeho příštího roku. Nicméně ten vstupní bod je ta péče. Královna mincí představuje ženu, nicméně to obecný výklad může představovat i muže. Zajímavé spojení je ale toto. Dvě královny, které tu jsou, jedna, která dohlíží, v podstatě zhlíží na celé to dění, může to být kamarádka, která mi dá nějakou informaci, vhled, svůj nezaujatý pohled na moji situaci. Protože to je obecný výklad, může to být kamarád, jo? Který mi dá nezaujatý vhled k mé situaci. A tady pořád stojí jak nějaký anděl strážný.
Je vidět, že vy se tady cítíte jako ve své kůži v tom roce. Jo, že se vám jako daří. Nemůžu říct, že by ty karty byly nějak obzvlášť negativní vůbec. Jo, je tady jakoby úspěch, ať už ten světský nebo ten duchovní. A duchovní, protože královna mincí je na fialově zlatém trůnu. Tady ona má hodně duchovní energie, hodně toho vnitřně ví, hodně jí toho přišlo. A i k penězům má takový duchovnější přístup, že to není jenom hamty-hamty, jo? Že tam má vždycky nějaký vyšší záměr s těma penězma. Třeba, že něco dá na charitu, nebo že podpoří někoho jiného. Jo, tam, a ten velekněz ve spojitosti s tím bude podporovat hodně ty projekty, které budou napojené na nějaké dobročinné účely. Chodí mi říct, že se bude dařit i těm podnikatelům, kteří a budou mít nějaký postraní, řekněme, projekt, který podporuje. Jo? Já nevím, jako třeba ve Stardance se vždycky objevují takový ty sponzoři, kteří darují penízky na dobrou věc, tak i jako kdyby vaše firma měla mít nějaký takový postranní projekt, třeba 5% ze zisku půjde na, nebo 1%, jo, to už je v každém případě jedno, ale zejména těmto firmám nebo lidem s tímto nastavením se bude v tom následujícím roce dařit. Je tady zajímavé také toto spojení, že tady je takové uvítání vás v nějaké tajné společnosti. Já říkám v tajné společnosti, protože si pod tím můžeme představit, kde co. Mně chodí říct, že se dostanete do nějaké skupiny lidí, která vás zasvětí do nějakého tajemství. Nemusí to být nutně duchovní tajemství. Může to být tajemství, které se dotýká financí. Že tu je i akcent na získávání nějakého know-how. A všechno to vychází z nějaké touhy po naději. Že hledáte nějaké řešení pro sebe. Jo, že toužíte po nějaké naději. A ta naděje je spojená s tím společenstvím. A přes to všechno se nedozvíte nic nového, spíš se dozvíte, jak to všechno zužitkovat. A máme tady pak ještě osmičku kalichů, která ukazuje na to, že až vlastně koncem roku se vy odkloníte od něčeho nebo od někoho, kdo vám už neslouží. Takže toto tady je čistě jenom dočasně. Projít tím musíte. Nějakou roli tam sehrát máte. A je zajímavý, že ta královna mincí mi říká, vy možná budete přivítáni do nějaké tajné společnosti proto, abyste té tajné společnosti vedli účetnictví. Že to třeba bude váš duchovní úkol. A vy zjistíte, tyjo, tak já ještě umím takhle jako nakládat s penězma, nebo já ještě umím takhle. Nevím, teď mi nechodí nic konkrétního, ale vy tam vlastně jako přidanou hodnotu získáte vědomí nějakých svých dovedností a o to víc se budete mít vlastně v lásce a v úctě. No vydaha, takhle se nám otočila krásně ta karta. Anděl strážný, no a neříkal jsem to u té královny kalichů, stojí tu u vás, prostě ho tam máte, někdo nad váma drží ochranou ruku. Znamení z hůry, takže budete dostávat znamení z hůry. A máme tady konec konců i toho velekněze. Muž čelící strachu, přejete si pro sebe nějakou naději, tady máme ustrašeného pana Rohlíčka vzadu. Jo, máme ustrašenou čarodějku, neví kam míří. Takže vychází to z pozice strachu. Ale to, že čelíte strachu, vás ctí. Ústup stranou je přesně tohle. Vy se rozhodnete z něčeho odejít nakonec. Jo, že se rozhodnete udělat ten krok stranou. Přičemž anděl strážný je ten, který vám k tomu dopomůže, nebo který vám řekne, jo, vnímáš to dobře, ale jestli to tak cítíš, udělej to. Jo, takže super, že máte anděla strážního. Super, mám z toho radost. Tak, ze špalíčků přátelství. Tohle to já cítím jako zásadní a klíčový. Tohle si opečovávejte. Opečovávejte si všechna přátelství, která máte. Budete je potřebovat. No a co byste neměli ztratit? Ze zřeteli. Žij svou velikost, to je to, co mi tu chodí, že vlastně
vy, když jí žít nebudete, tak si ale uvědomíte skrze nějakou tu společnost. Takže v každém případě buď si to uvědomíte, nebo ji budete žít a mějte to prostě jenom na mysli. Chodí mi, abyste nestráceli ze své zářivosti jenom proto, že má někdo citlivé oči na světlo. Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. Proto tady máte toho kamaráda, který vám řekne, toho anděla strážního, hele, ale tohle už je mimo mísu. Takže to si opečovávejte. Máte to tady potvrzený ze všech stran. A třetí, jsi bolest. A jsi bolest neznamená nic jiného, než to, že uvnitř vás můžete dát té bolesti prostor, že to není známka slabosti. Takže jenom si uvědomte, že některá vaše jednání mohou vycházet z toho, že si nechcete připustit svoji bolest. Ale ten anděl strážní vám to určitě nedovolí. On vám řekne, spoj se s ní. Takhle vyjevily karty pro vás. Já se budu těšit někdy příště. Pa, pa. We'll be right back.